věcí zapomněla. Navíc se mi nelíbilo, jak jsem o určitých věcech mluvila. Takže jsem se rozhodla nakonec to rozdělit na dvě části. Teď teda uvidíte tu první, hodně sestříhanou část, kde budu mluvit hodně o prvních dojmech, zážitcích, vyvrátím nějaký mýtusy a příští týden bude část 2, kterou teda předělám úplně a v té budou takový jako kontroverznější možná témata, o kterých moc lidi nechtějí mluvit, nebo tam budu říkat, co třeba mě osobně, ne že by vadilo, ale měla jsem jako problém se s tím nějak jako smířit. Takže to bude příští týden. Takže pokud se vám bude líbit část 1, určitě se podívejte i na část 2, pokud by vás to zajímalo. Tak, teď teda jdeme na to. Dneska teda budu dělat video, který už jsem chtěla natočit strašně dlouhou dobu a nějak jsem se k tomu neodvažovala. Nevím úplně proč. A budu vyprávět o nějakých svých zážitcích, nějaký příběhy z Koreje teda. A mám tady u sebe ledový čaj a v téhle místnosti je příšerný vedro, takže se potřebuji nějak osvěžit. Navíc mám hrozně ráda u sebe pití, když o něčem vyprávím, nevím proč. Doufám, že se vám líbí moje výzdoba teda vzadu. Dala jsem si s tím práci. A asi teda na úvod začnu, proč jsem se vůbec rozhodla tam jet, jak jsem tam jela a tak dále. A já jsem teda byla na výměnném pobytu na vejšce na navazujícím studiu. V té době mi bylo 22, skoro 23 vlastně. A tenkrát teda to bylo takový jako hodně spontánní rozhodnutí. Já jsem vlastně akorát ukončila bakaláře a šla jsem na navazující. A tak nějak jako jsem měla takovou menší existenční krizi, která v podstatě myslím, že trvá jako dodnes, ale v té době jako nebyla jsem spokojená s tím, co jsem dělala. Připadalo mi, že ten obor pro mě není, což jsem zjistila vlastně už v prváku, ale tak nějak jsem neměla koule na to jako jít jinam. A ještě ke všemu jsem teda musela, nebo nějak nemusela, ale rozhodla jsem se, že prostě musím dělat navazující studium. Mimochodem, já si upravím trochu nastavení toho mikrofonu, protože dneska se mi to nějak nelíbí, takže dejte mi chvilku. Teď myslím, že je to lepší trošku. Dneska je ten mikrofon nějaký divný, doufám, že neodejde brzo. No, v té době jsem se asi měsíc, možná 2 měsíce sama učila korejsky. S tím, že to bylo takový jako taková výzva pro mě. Prostě jsem se chtěla naučit asijský jazyk a tak nějak ta korejština mi přišla jako, že je dobrý nápad. A takže v podstatě, když jsem přišla domů z toho zápisu, kde jako jsem byla fakt psychicky úplně vyřízená, tak jsem se podívala, jestli náhodou nemůžu jet do Soulu. A ta možnost tam byla, takže já jsem se přihlásila. Vím, že s tím bylo strašný papírování, hlavně na té škole. Já moc nechci zacházet do detailů s tím papírováním, protože tohle není úplně jako návod, jak někam jet, je to spíš takový pokec jenom. Ale na každé škole je to jiný, myslím, že jsem měla nějaký pohovor, motivační dopis a tak dále, potvrzení o tom, že mám jazykovou úroveň aspoň B2, což je prostě maturita. A byla jsem vybrána a odjela jsem teda. Jinak co se víza týče, tam toho papírování bylo ještě víc. Co se víza týče, tak my jsme strašně zvyklí z Evropy, že prostě můžeme studovat kde chceme, můžeme pracovat kde chceme a jezdit kam chceme. Bez víza to tady samozřejmě není. Dneska pořád tam jezdí motorky venku, nevím proč. A kde jsem byla? Studentský vízum je teda relativně snadný získat a tímhle jako bych chtěla trošku možná apelovat
myslím, že je to i nějak snad nelegální, nebo něco takového tam bylo. Já upřímně jsem se na to už dlouho nekoukala. Takže jako je strašně těžký potom se najít nějakou práci, i když umíte třeba plynule korejsky. Hlavně taky z toho důvodu, že ty zaměstnavatelé s tím mají strašně moc papírování a pro ně je prostě jednodušší vzít někoho, u kterého papírování jako nemusí dělat. Tohle papírování tak trochu odpadá, když potom máte permanentní vízum, což většinou lidi řeší manželstvím. Tohle je teda hodně podobný jako Amerika třeba. A jediné, co si dát pozor, je tam určitá částka, kterou musíte mít na účtu, aby vám vydali to studentský vízum. A to mě teda vůbec nějak neinformovali ani na škole, zjistila jsem to až potom. A to vízum je na 6 měsíců. A jestli si dobře na to pamatuju a mohli to změnit od té doby, tak se to počítalo, že potřebujete částku na každý měsíc plus tam něco ještě dodali. A myslím, že to bylo kolem 11 000 $. Na 6 měsíců teda, což musíte mít na účtu. To je asi všechno k těm vízům. Já o tom nechci mluvit zas tak moc, protože to možná vás ani nezajímá. Spíš chcete slyšet něco jako jinýho. Dole já dám do popisku videa, když jak se to jmenuje, takový ty časový značky. A pokud chcete přeskočit, pokud chcete slyšet jenom něco, já budu vyprávět tak jako náhodný nějaký příběhy. Takže jdem na to. A já si začnu z nějakých jako prvních dojmů. Upřímně. Byla jsem trošku takový jako, nechci říct hlupák, ale takový jako neohrožený dobrodruh, když jsem v podstatě neuměla vůbec korejsky a jela jsem tam. Což takových lidí bylo tam poměrně dost. Já na rovinu, jako říkám, já jsem prostě utíkala. A jako neohlížela jsem se na strany, bylo mi jedno, jak to tam dopadne. Prostě jsem utíkala tak před tím stereotypem v Česku. A musím říct, že takových lidí, jako tam, jako jsem byla já, tam bylo opravdu hodně. Já jsem teda, jak říkám, uměla jsem číst to písmo. Uměla jsem základní fráze. A to bylo všechno. Někdy jsem ani nerozuměla ze začátku vůbec, jako co mi říkají třeba v obchodě nebo v kavárnách. Což taky byla docela ironie, protože většinou, a když vidí cizince, nebo aspoň většinu mých kamarádek, a když moje kamarádky teda šly někam do obchodu, tak vždycky na ně mluvili anglicky. Na mě vždycky mluvili korejsky, já nevím proč. Jestli jsem asi vypadala jako, že tam asi už žiju dlouho, nebo že tam patřím, tak prostě vždycky na mě mluvili korejsky. Nestalo se mi asi ani jednou, že by na mě mluvili anglicky. Vím, že moje kamarádky, co vyloženě studovali tu korejštinu, tak si na to i stěžovali, protože oni mluvit uměli a na ně nemluvili, když já jsem uměla velký prd a mluvili na mě furt. Nevím, čím to bylo teda. A první dojmy teda nějak asi začnu. Já když jsem tam přiletěla, za první je to teda 10hodinový nebo 11hodinový let, podle toho, jestli letíte tam nebo zpátky. A podle toho, jak se otáčí zeměkoule. Takže jsem byla úplně vyřízená. Imigračním jsem prošla úplně v pohodě, čekala jsem, že budou něco kontrolovat. Vlastně kontrolovali akorát pas, což je takový typický. A potom jsem teda tam potkala pár Češek, s kterýma mimochodem jsem se potom seznámila a zkamarádila, protože s jednou jsem byla přímo na koleji. Takže to bylo takový zajímavý, že vlastně první člověk, na kterého jsem tam promluvila, tak jako jsme se stali kamarádkami. To letiště si vzpomínám, že je hrozně hezký. Je tam spousta zeleně, je to krásně čistý. Úplně to byl trochu šok proti Praze. Zároveň jsem se na tom letišti ještě seznámila s Ruskou, která taky jako potom
jsme se kamarádili dál. V podstatě lidi, na který jsem z nějakého důvodu začala mluvit, tak prostě se mnou zůstali až do konce. No, já tu mám teda osnovu a určitě na spoustu věcí zapomenu. Myslím, že úplně ten první dojem, když jsem přijela na kolej, tak jsem byla trochu u vytržení. Ty koleje vypadaly úplně jinak než u nás tady v Česku. Já budu mít fotky, když tak. Já vyhrabu nějaký fotky z archivu. A abyste aspoň jako něco viděli taky. Ty koleje teda byly krásně čistý. A na každém patře byla uklízečka mimochodem. Byla tam i voda zadarmo, takže jste si mohli kdykoliv prostě v noci ve dne vzít studenou nebo teplou vodu, horkou vodu. Bylo to teda v barelu pro všechny, což bylo výborné, toho jsem využívala opravdu hodně. A já jsem teda byla na Sokangu, což je škola vlastněná vlastně jezuitským řádem, myslím. A z toho důvodu byly třeba úplně oddělený holčičí a klučičí koleje, že vlastně jste se tam ani pořádně nemohli dostat. Byly tam i turnikety na začátku, vlastně to byly 2 budovy. Právě u vchodu se to rozdělovalo na 2 části. Myslím, že holky mohly jít do klučičí budovy, protože tam byla nějaká místnost na tanec nebo nějaká společenská místnost, ale kluci se nedostali do holčičích teoreticky. Taky tam byla tělocvična pro všechny, taky společná, takže nebylo to tak, že by to bylo úplně všechno oddělené. Další, co mě teda zarazilo, bylo, jak se všichni hezky oblíkali. To byl trochu šok pro mě z Česka. Bez urážky. Češi se na to moc nepotrpí. Jak kdo asi. Ale hlavně kluci, teda to mě jako úplně zarazilo někdy. Opravdu jako dbají na to, jak vypadají ty módní trendy v podstatě. Co jsem tam viděla před 2 lety, tak teprve teď jde do módy sem. Takže tam je to trochu jako o 2 roky napřed. V podstatě věci, co jsem si tam koupila před 2 lety, můžu v klidu nosit teď, protože je to trendy. A samozřejmě nechci říct, já už zase někoho urazím, je to úplně jasný. Nechci říct, že jako Češi o sebe nedbají, ale prostě je to trochu jinde. Korea je tím známá mimochodem, takže to není jenom můj nějaký osobní pocit, nebo tak. A stejně to sami říkali kamarádky, takže co jinýho mě ještě zarazilo? Zarazily mě třeba mrakodrapy, o kterých nejsem moc zvyklá, třeba z Evropy. Tak nějak obecně mě zarazily i dost drahých aut. Korea je bohatá země. Tak nějak ta Korea, musím říct, že působí honosně. Necháme to být. Tak, já zkusím mluvit o nějakých jako velkých kulturních rozdílech, co mě třeba zarazilo a co třeba vůbec není pravda, co se říká. První, co třeba není pravda, je, že holky nemůžou mít odhalený ramena, když jdou ven, protože je to neslušný. Za to můžou nosit extrémně krátký sukně. S těma sukněma je to pravda. A holky nosí extrémně krátký sukně, což jako u nás moc není zvykem. S těma ramenama to vůbec není pravda. Nevím, proč se to všude říká, nevím, proč je to i na různých stránkách pro cestovatele, prostě všude píšou, nenoste prostě odhalen ramena, protože je to neslušný. Není to pravda teda, spíš ty trendy zrovna v ten moment byly takový, že byly hodně jako dlouhý šaty a dlouhý trika, ale je to dáno spíš módníma trendama. Co jsem si všimla? Ne tím, že by to bylo neslušný. Spíš se to nenosí. Jo. Co je pravda je teda, že nikdo nesmrká na veřejnosti. To teda já jsem měla trochu problém s tím, protože já mám většině rýmu a potom jsem tam teda onemocněla, jelikož jsem si nevzala
kupovat teplý kabát a byla tam extrémní zima. Bylo to mimochodem na jaře. A já jsem teda nastydla příšerně, měla jsem kašel strašnou dobu a právě mi teklo z nosu. A opravdu jsem nemohla smrkat na veřejnosti. Většinou buď to teda lidi popotahujou, nebo jdou na záchod, aby se vysmrkali, nebo tohle dělají hodně starý chlapi, že prostě nějak nasajou ten smrk a vyplivnou to na zem. Tohle mladá generace nedělá, mimochodem, to dělá fakt jenom, jsem to viděla u starších lidí teda, jako tak 60 plus, dejme tomu. A co taky úplně není pravda, bylo, že, nebo aspoň co mně se stalo, že si od vás lidi budou odsedávat v metru, že se vás budou štítit, protože smrdíte jinak. Což mimochodem někdo tvrdí, že to není pravda, že my smrdíme jinak. Já si myslím, že jo, teda. Nejenom, ne jakoby špatně, ale ta vůně je trochu jiná. A určitě se víc potíme teda. A já jsem měla hodně dobrý deodoranty, takže já jsem nesmrděla. Já jsem se právě dost koukala na videa třeba jako zážitku cizinců a hodně říkali, že jako si od nich lidi odsedají a tak dále v metru. To vůbec není pravda. Většinou si odsedali, pokud byl prázdný vagón, pokud se najednou vyprázdnil, tak si sedli někde, kde bylo volno, což já jsem dělala taky potom. Nemusím se nutně mačkat na někoho, když je prázdný vagón. Což bylo jediný. Jinak jako jsem si nevšimla ničeho podezřelýho nebo ničeho jako, jak to říct, drzýho možná. Vůbec. A taky dost lidi říkali, že na ně zírají Korejci, protože jsou jiný rasy. A zase já nevím. Někteří moji kamarádi měli pocit, že na ně pořád lidi zírají, kamkoliv jdou. Že pořád přitahují pozornost. A upřímně si myslím, že to je takový vnitřní pocit jenom, že se člověk sám necítí vnitřně dobře, proto má pocit, že na něj všichni zírají. Jak říkám, možná vždycky se najde pár podivínů, co prostě na vás jako takhle zírají někde v autobuse. Ale to je výjimka, rozhodně neplatí, že by na vás všichni zírali jenom proto, že prostě jste cizinec. Určitě ne. Bo to je, říkám, to je jenom moje zkušenost. Říkám, někdo může mít zkušenost jinou. Stejně jako to taky jsem se s tím nesetkala, že by je oslovovali lidi na ulici, aby s nimi mluvili anglicky, aby se stali jako kamarádi. Ani jednou. A vlastně mě oslovovali akorát sekty. A k tomu se dostanu ještě potom. Sekt tam bylo poměrně dost. A oslovovalo mě tak, řekla bych, možná 5 sekt dohromady. Možná méně, už si to nepamatuju ani. K tomu se ještě dostanu. A co třeba jako určitě každý bude mít nějaký špatný zážitek, co třeba mě upřímně vadilo
my prostě většinou se snažíme vůbec nemlaskat, nevydávat žádný zvuky u jídla. A starší generace teda na to nedbá vůbec, mladší generace bych řekla, že se snaží vydávat méně zvuků, stejně trochu teda mlaskáte, obzvlášť když jíte něco jako rámen, jo, ty nudle nebo něco podobného, tak se tomu nevyhnete. Takže to taky není pravda. Koukám, že mi právě zapadlo slunce a navíc ještě aktivní soused začal překládat dřevo, takže budu dělat hodně zvuku, abyste to neslyšeli. Jestli jste viděli moje video, jak jsem učila plzeňský slang a jak tam mluvím o tom, že staví nějakou šibenici, tak to je přesně ono. Ani jsem se nedostala pořádně k těm zážitkům a už je to tady. No. A vlastně tím, že jsem byla na navazujícím studiu, tak jsem dostala jednoho buddyho navíc. Asi pokud se na škole znáte buddy program, kdy vám přidělí nějakého studenta, který se o vás stará. Já jsem teda měla buddyho navíc přímo z toho navazujícího studia a zároveň jsem měla i lepší program, protože nás vždycky jako někam vytáhli třeba o víkendu, hlavně ze začátku. Hned vlastně ten první víkend jsme šli do paláce Gyeokboku, kde jsme si mohli zadarmo vyzkoušet hanboky. To jsou vlastně tradiční korejské oblečení, což mimochodem visí tamhle vzadu. A já schválně sem dám fotky z toho paláce, mám tady historku, kterou jsem říkala už úplně všem a už nikdo není ochoten mě poslouchat, kdy vlastně byli jsme asi skupinka 15 lidí a někdo ke mně přišel a zeptal se, jestli nějakou jako lámanou angličtinou, to nebyly Korejky, podle mě byly spíš z Malajsie, si myslím, jestli jako je vyfotím. A já teda, že jo. A tak jsem teda vzala ten mobil, že je vyfotím. A oni, ne, my se chceme jako vyfotit s tebou. Tak já teda jsem si připadala jako nějaká obrovská celebrita. A všichni se mi dělali potom srandu, všichni ostatní z té skupinky. Že jsem celebrita. Nevím proč, já nevím proč. Proč se mnou chtěli fotku. Tím, že vlastně nás potom bylo zhruba 15, tak tím, jak jsme furt šli dál do paláce, tak ostatní se s náma chtěli fotit taky. A já upřímně to dneška nevím proč. Myslím, že to bylo tím, že jsme měli hodně pěkný ty kroje. A to můžete vidět. A taky občas jako je asi neobvyklý vidět jako tolik cizinců v krojích. To teda byl trošku takovej bizár. A nevím proč. Nějaký matky jako se synama se s náma fotily. Nějaký starý lidi taky. Nějaký holky, zase třeba Korejky vyloženě jenom s klukama se fotily v těch krojích. To byla atrakce. Opravdu, já jsem potom v tom paláci byla podruhý ještě normálně s buddy programem. A rozhodně to netrvalo tak dlouho jako ta první návštěva, protože kam jsme se pohnuli, tak se s náma lidi chtěli fotit. Což bylo zajímavý. To byl nový zážitek, s tím jsem se ještě teda opravdu nesetkala tady v Česku. Ale já jsem asi neříkala vůbec na začátku, že jsem vlastně jela úplně sama do té Koreje. Já jsem neznala nikoho vůbec. A myslím, že úplně, jak to říct, díky tomu jsem mohla být úplně sama sebou. Tak, protože přeci jenom tady v Česku někdy, že máte kamarádi, máte rodinu, která samozřejmě se zajímá o to, co děláte, a myslím, že tím jako způsobem mě to trošku limitovalo. A už nám zase vyšlo sluníčko. Tím vlastně, jak mě nikdo vůbec neznal, tak v podstatě já jsem tam jako, jak to říct, nějak vykvetla. To je špatný, a to je asi špatné spojení. Myslím, že jsem tam dost jako mohla být prostě sama sebou. Nemusela jsem se nějak ohlížet na to, co asi řeknou ostatní. Samozřejmě jsem se tam
muzeum a kino, něco takového, nějaká hala tam je. S tím mám teda taky historku, kdy jsem tam byla úplně náhodně jeden den, prostě jsem se tam šla podívat a bylo strašně tam lidí venku před tou budovou. A já jsem vůbec nechápala, jako co tam dělají. Takže jsem na chvíli postávala, čekala jsem, pak jako nikdo nevycházel, tak jsem šla dovnitř. A šla jsem do toho obchodu se podívat. Myslím, že to bylo podruhý, když jsem tam byla. Ani nevím, co jsem tam dělala, protože jsem si nic nekoupila. Poprvý nebo podruhý, já už nevím. Bylo to poprvý, myslím, protože to jsem se jenom tam šla podívat. Já jsem tam byla asi za celou dobu 2krát nebo 3krát, takže v té budově SM Town teda. Tady, jak říkám, doufám, že se v tom vyznáte. Kavárna byla jinde, tam jsem byla hodněkrát. No, nedopověděla jsem tu historku, ale právě jako uvnitř vůbec jako moc lidí nebylo, nějak mě to nezarazilo. A já jsem teda vystoupala až asi do 3. patra. A pak jsem si říkala, fajn, to poslední patro si nechám na jindy. A potom jsem teda normálně odešla, ještě jsem chvíli jako postávala, koukala jsem, co se bude dít. Říkala jsem ale, že musím stihnout večeři a šla jsem domů. A v metru právě se mi posílala nějak fotky kamarádkám, která mimochodem kamarádka byla velký fanoušek EXO, té hudební skupiny, a hlavně Xiumina. A tak jsem jí jako nějak psala. A teď jsem viděla na Instagramu, že vlastně v tom patře vejš, tam kam už jsem nedošla, byla nějaká akce právě s Xiuminem a Chenem z EXO. A nevím, jestli to bylo jenom pro média, nebo jestli to bylo i pro fanoušky, upřímně, to už si nepamatuju. Prostě, kdybych vylezla o patro vejš, tak jsem je tam asi viděla. Jenže já se rozhodla, že prostě z nějakého důvodu tam nevylezu. Do dnešní doby si ze mě kamarádky dělají srandu. Do dnešní doby, že prostě nejsem schopná vylézt o patro vejš. No, jdeme dál asi. Jinak, já vím, že občas lidi říkají, jak potkáte celebrity na každém rohu, ale neupřímně není to pravda. Rozhodně tam nepřijdete a nepotkáte na ulici někde BTS na každém rohu, tak to prostě nefunguje. A jdeme dál. Co dalšího jsem poznamenala, bylo, že jsem vlastně ze začátku moc neměla ráda takový roztomilý věci. Roztomilý tušky a to ještě propisky a tak podobně. A zhruba asi po měsíci tam se mi to začalo líbit, takže já mám spoustu věcí ještě z těch dob. Chodím tady zrovna mám propisku Kakao Friends. Kakao je ta hlavní jak se tomu říká, aplikace jako u nás Messenger, prostě napsaný. A zhruba tam, jak vlastně všichni tak nějak mají rádi ty roztomilé věci, stejně jako kluci, holky, tak člověk tak trochu upustí od těch stereotypů, že to je jenom pro děti. A vlastně se mu to líbí, což je další věc. A potom měli v nějakých určitých čtvrtích bylo výborný pouliční jídlo. Jsem teda vyzkoušela
posledních, já nevím, asi 30 let. Ten rekord, myslím, byl překonaný letos z nějakého důvodu. A obzvlášť ještě, když do toho právě se smíchají výfukový plyny během dne, tak je to příšerný. A já jsem tu roušku, masku, jak se to jmenuje, respirátor, měla hrozně ráda. Já za prvý jsem v tom vypadala hrozně cool. Já jsem si připadala strašně hustě. Teď je to jiný, když byla korona, ale i tak mi to nějak jako nikdy nevadilo. Prostě neřeším. A za druhý teda to bylo nutné, aby člověk neměl potíže s dýchacím ústrojím. Ano, myslím dokonce, pokud jako pořád dýcháte ten vzduch, tak to může udělat nějaký jezvy vevnitř v plicích, co jsem slyšela, protože je to nebezpečně, to prostě ostrý písek, který se vám dostane do plic. Takže na to bacha. Říkám, je to na jaře, z nějakého důvodu v létě už to není ani jako na podzim, většinou v zimě. A já jsem teda měla i aplikaci staženou, která se jmenovala Mise, kde bylo přímo vidět, jaká je čistota vzduchu ten konkrétní den, což byla výborná aplikace, hlavně v určitých dnech si vzpomínám, že pořád to bylo úplně jako nejhorší kvalita, prostě černý panáček s plynovou maskou, kdy opravdu člověk musel mít ten respirátor. A řekla bych, že místní na to jsou už trochu zvyklí. Určitý lidi to moc neřeší, ale většina teda opravdu nosí potom ty masky. Nebo respirátor, já tomu říkám maska, ale je to respirátor v podstatě. A mimochodem právě díky tomu byla tak strašná zima to jaro, protože ten smog, ty plyny a to všechno úplně uzavřou to město. Mimochodem Seoul má 10 milionů obyvatel, takže to je taky docela potom poznat. A není to zas o tolik větší než Praha rozlohou, takže asi si umíte představit, že ta hustota obyvatel je úplně jako někde jinde. Tak, co dalšího mě napadá? S tím právě mě třeba napadá, že právě jak ta hustota obyvatel je úplně jinde, tak během takových těch špičkových hodin ráno a odpoledne, když lidi jedou do práce a z práce, tak jet v metru je úplně neskutečný. To jste sardinka namačkaná, prostě nemůžete se hnout ani doprava, ani doleva. To teda párkrát jsem takhle jela metrem a není to příjemný zážitek, ale nedá se nic dělat. Ty metra jinak byly čistý, Seoul je hodně pokrytej linkama, v podstatě metrem se dostanete úplně kamkoliv. A jako stanice metra je fakt jako na každém rohu, bych řekla. A co jinýho mě ještě napadá? Autobusy. Já jsem měsíc nevěděla, jak využívat autobusy, protože to není jako u nás. U nás jsme zvyklí, že jsou dvě linky, mají stejné číslo a jedou vždycky do destinace a tam odsaď jdou zpátky. Tak tady to nefunguje. Tady vlastně je určitý číslo linky, která jezdí vlastně pořád dokola, kolem určitý čtvrtě. Pak se to vlastně dělí na 3 barvy. Podle barvy vám to řekne, kam to jede, jestli to jede jako do Gangnamu, nebo jestli je to v Mapoku byla moje čtvrť mimochodem, kde jsem byla. Takže to je extrémně důležitý, jako abyste nenastoupili jinam. A já jsem tenhle systém vůbec nechápala ze začátku, protože vlastně pokud chcete jet zpátky, tak jedete jiným číslem a jinou zase jakoby okružní jízdou. Na to jsem teda přišla po měsíci, protože jsem si nebyla schopná nikoho zeptat, takže buď to jsem jezdila metrem, nebo jsem všude chodila pěšky. Koukám, že už mi zase zapadlo slunce. Kdyby tak to slunce vydrželo aspoň tu dobu, co natáčím. No. Chodila jsem teda na hodiny korejštiny 3krát týdně. Kolik to bylo hodin? 3 hodiny. Takže 3 hodiny 3krát týdně, takže 9 hodin týdně. A chodila jsem na úplně začátečníky. Mluvili na nás jenom korejsky.
jsem si jako fakt skoro celý ten semestr myslela, že anglicky neumí. Ale potom nějak vlastně těsně před koncem jsem s ním mluvila v nějakém rozhovoru, já už nevím, prostě jsme jako trénovali věty, mluvení a já jsem jí vyprávěla jako o Plzni a co se tam dá najít a tak dále. Ona úplně z ničeho nic, strašně potichu. Prostě když viděla, že já to jako už je to na mojí úroveň v té době, tak prostě přepla do angličtiny a bylo vidět, že jako fakt umí. Mimochodem, já jsem teda byla v Soulu, tam jsem měla školu a pak jsem se podívala akorát na ostrov Jeju. Já jsem původně měla v plánu cestovat mnohem víc, ale tím, že vlastně jsem se hodně učila, tak potom na to nebyl čas, bohužel. A přejdeme k tomu učení asi. Tohle byl taky pro mě šok. Více lidí je hodně takových jako stydlivější než u nás. Opravdu se bojím mluvit na těch hodinách. To jsem i já prostě strašně nerada mluvím na hodinách. Ale zase jako ví, že nebo spíš jako se snaží mít dobrý známky. Takže spousta lidí se zapojuje v hodinách dobrovolně, což taky pro mě byl trochu šok. To učení bylo rozhodně těžší než u nás. Asi záleží taky na jaký škole jste, ale třeba to, co já jsem měla tam, já jsem měla navazující jakoby studium, měla jsem předměty teda teoreticky v navazujícím studiu mít a já jsem vlastně měla u nich akorát bakalářský s tím, že tam dělali věci, které jsem prostě tady v životě nevěděla. Pracovali s programama, který jsem v životě nevěděla vůbec na hodinách, takže to bylo o dost těžší. To určitě, ta látka byla i těžší obecně. Jinak já jsem strašně ráda, že jsem tam jela. Dalo mi to opravdu neskutečně moc. A tím, že vlastně pořád se jako učím ještě dál, už teď samozřejmě už mám mnohem lepší úroveň korejštiny, tak vlastně jsem začala dělat i videa jako s učením korejštiny, což byl vlastně jediný důvod, proč můj kanál byl zpeněžen. A obecně jako ani jako nevím, co bych dneska byla za člověka, kdybych tam nejela, tím, že vlastně mě to ovlivnilo opravdu hodně. Takže doporučuji vyjet